Tak lidi, po dlouhé době vás vítám u dalšího partu ke hře No One Lives Forever. Naposledy jsme skončili tady, kde absolutně jsem fakt nevěděl, co mám dělat, já jsem zkoušel snad všecko. Tady kolem toho se nesměl, tam je nějaký borec, co jsem si ani nevšiml. Jo, a fakt nevím, co dělat, zase se mi to přepíná, nebo co? Ne, hodíme se tam radši ruce, ať nebudeme riskovat. Tak. A tady byl někde prostě fakt. To není ono. Jo, tady byl někde na úkoly. Já jsem zvyklý shiftem, že mám ten sprint. A to asi sprint je to. Ale fakt nevím. No to ne. Jo, tuto. Tady no, takže. Zazvonit pokoj 205, potom po schodech zaklepat na dveře, to máme, hotové, tamto. Jo, to s tím telefonem. Dostat se skrz přední bránu bez spuštění alarmu. To je asi tam ta, kde hlídají ti magoři, ti víkendoví vojačci. A předejdi prostě civilním těm obětem. Takže kolik to bylo? 206? 205. Tak. Jo, takže očkem se to... čím bylo? Jo. Očkem jsou ty, mise. Hned říkali po schodech, vole. Upstairs, ne? Tam bylo, vole, snad. Nebo co? No to je jedno. To je asi nahoru, jakože. A... aha. Tak, jedem. Tak v Titaniku, vole. Ty vytahy. Tak, já nevím, jestli si mám připravit zbraň, nebo co, asi ne. Zatím to má být nenapadně, infiltrace, všecko. F6. Tak, to bude zase pokoj 205 asi, takže tady nemá cenu vůbec klepat. Nobody's home. Pardon. Ty drsné, vole. Kluvi. Ale tady toho prostě můžeme ještě provokovat. Ne. Tak, 205. Ještě tady. Nobody song. Tak, ten by... ty vole, to je myš, to je fakt... it says of the library. Zase, vole, nějaká knihovna, nebo co? Randevu, vy, tak jde bar. Takže máme mít nějakou schůzku v baru s někým, nějakým zase tajemným, vole, mafiánem, bez tak. Takže jedeme zpátky. 6. Jako baví mě ta hra, fakt je to takové, je to něco jiného, fakt, ještě jsem nehrál v životě takový typ. No v životě, když to nepočítám tady tohle, jo, jak jsem to hraval. Kdysi dávno, ale fakt. Co ty, zase. Nabádný za. Takže F6. Knihovna to byla tady. Ale zas ne to, nesprintuje borka. Jo, už. Tady by měl možná být nějaký typek teď, předpokládám, jo. Výborně, a kde je ten barman, vole? Tomu říkám barman jak cip. Tak. You are the most beautiful girl I've ever seen. Can you cook and clean too? No, but I can put you in the hospital if you want. Maybe you can find someone to take care of you there. Maybe. What sort of imbecile says things like this? I'm afraid to find out. By the way, I'm supposed to tell you this. Behind the shelf. Thanks. Behind so? What's the shelf? Even though the words were not mine, I am so disgusted with myself that I must return home and wash myself with soap. Hej, lagi zas, vole. The entrance is hidden in the basement of the library behind the shelf. Takže in the basement. Co to? Ty se fakt bojíš, vole, no to je prdeli toto. Tak, ale sprint. Tak, a kde byla ta knihovna? Vůbec nevím, jako knihovna. Počkej, já jsem tam byl bez tak někde. Za nějakým tím asi. To asi ne, tam nahoru už nic. Knihovna, vole.
Tady už nebude asi nic, co... Hej, ty budeš mít s tím ještě něco společného, vole, určitě se vsadím s to pero. Hej, ty vole, nelaguj se prostě, dneska fakt to nemá vůbec... Hej, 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 sklidni se. No tak prostě vidíte to. F6. Já nevím vůbec, jak se tam mám jako dostat nenapadně, nebo co. Když to obejdu. To mě vidí kamery, aha. Hej, to bylo na cvičaku, vole, to si pamatuju prostě s těma kamerama. F6. Zkusíme to dávat. Drsně. A jako co tady teď? Do prdele. A dá se to nějak mimo provoz hodit, ta kamera? On po mně začne šít, vole, já tam nemám co. Zkusím ho nějak odlákat, počkat, já jsem měl někde ty mince. Hej. To nebude fungovat. Já mám takový pocit, že prostě... normálně hodíme ruku. A po nás začne šít asi, jo. Ne, v klidu. Tak. Tak to je drsné, fakt. Hej, tak to byla haluz jak cip. Viděli jste to normálně. Hej, mazec. Jak kdybych nehodil ty peníze na zem, tak by mě sejmul asi. No super. Co to je? Místo mýdla. Tady asi nebudeme nic moc mačkat radši. Dobré, necháme to být už. No každopádně otevřela se nám brána. A tam bude určitě někde ta knihovna, nebo co? A teď zase to zmizlo, prostě ten úkol. No každopádně, pořád nenapadní musíme být. Blok 1, jen to ty vole, co? F6. Nešíte po mě, že ne? Nešíte. Jaj! Jaj! Já už můžu po nich asi střílet, bych řekl. Dobré, F8. F9. Takže jdeme do nich. Já myslím, že už to je normálně regulérně prostě přestřelka. Takže vyzkoušíme to, jak to funguje. Jdeme na to. Super! Tak. F6 a alarm, prostě jsme spustili. Tak, jdeme na to. Super, jo. Začíná se mi to líbit. Tak pojď další. Pošani. Super. Čím dál lepší zbraně a všechno. Aha, tak ta turma se asi bude potom muset dostat. Předpokladám. Takže to tak. Tam se vydáme potom, ještě to čekneme tu. Co to je na zemi? Nic. Nic, nic, nic. Ta hudba úplně k tomu, ne? Jde, Vesta, super. Tak tady to vypadá na... Že tady nejde nic dělat, jo. F6. Na. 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 Tak dobře si to dáváme celkem, ale jakože. Zase budu natačet půl hodiny a potom... Je tady je to, ne? Jo. Budu natačet půl hodiny a potom toto. 7. Aha, nemáme, takže 6. A potom to dám na půl, to střihnu. Tak, paka, otevřeli jsme nějaké dveře. Hej, plno východu zase. Ale plníme úkoly prostě jak na běžícím pasu, to se mi líbí. Nebo
Spíš dostal ty vole odkud. Pojď. Tam. Já nevím, jestli jde zabít přes ten na tu kašlu. Tak, zase máme prostě, vidíte, takové ty, tu kapku. Jo, dole, jak máme vpravo těch 30-80 nabojů, tak tam je kapka a někdy tam jsou zase naboje normální. Vůbec nevím, jako co to znamená. Tak, běž. Tady už nic teda, takže jdeme dál. Já ale fakt nevím, jestli mám i tam kudma, nebo tu dole tím odpadem, nebo kudma. Tady fakt plno, tak. Plno východu, tak já nevím, jdeme čeknout ještě ten kanál. To vypadá, že tam to bude asi nějak nedůležité, něco. Tak jdeme na to. 6. Ty vole, já spadnu, vole. Já se poseru, vole, tolik cest, já to fakt nemám rád. Tak. A jdeme dál. Vůbec nevím, kam to vede. Asi nikde. Aha. A vůbec nevím, kam vylezem. Tak. Aha, tak to byly dvě cesty. Jsme zase tady, ty vole, to na, k čemu to jako bylo, vole, toto. Ježiš, já se omlouvám. A tak víte co, aspoň jsme toto projeli. Jsme nemohli vědět, jestli tam něco bude nebo ne. Tak, jedeme dál. Něco zkusím. Ty vole, to je dobré. Celkem už vymakané, ale... Mrzí mě fakt, že nevím tím, jak se přibližovalo, jakože to měl fakt po ruce všechno. Že to by mělo větší atmosféru a všechno, ale taky se dá. Ty vole psi. Hej, já nechci zabít. Já fakt nechci zabít, ale. Ale jestli mě někdo vypustí na mě, vole. Drsno. Ty mazec. Ale nebudeme do nich střílet, že jo, protože fakt nejsme hovada. Já dám trošičku hudbu níž. Sound effect, tak, vidíme to. Aha, music. Tak to dáme tak. To necháme tak. Pejsky necháme pejskama. Tak a tady... Kombat. Dostal sady hned, okamžitě, sotva udělal kouzlo, kombo teda. Tak. Tady máme toto. Jo, tady už jsme v knihovně, takže super. A on říkal, že za nějakou tou... Bude to. Ten vchod. Jo, tady je plno tolik... Co to je enigma? Jsme plní? Ne. Tak, teď jsme plní. Už nevím, kam mám jít teď. Hej, prostě já jsem si měl dát možná hard, protože to je fakt strašně lehké. A tak zatím, víte co, možná to bude těžší a těžší. S čímž počítám. A tam jsou borci. Takže uděláme jim menší překvapku. Protože tam dohodím. Ty vole, nic nevidím. Cipni. Super. Tak, tady by možná konec mise už? Ne. Jo. Scéna 2, Berlin v noci. Tak, za chvilku to asi stříhnu, zrovna to vychází na 15 minut. Takže asi tady zrovna to ukončím. A nebudu se s váma loučit, protože prostě jedu dál v kus ještě 5 hodiny. Tak. Asi to tady ukončím, takže zatím se mějte a u dalšího partu. Tak zatím já jedu dál.